Je řezák po pruhu a řezák po pruhu. Někdy je řezák po pruhu součástí nože, někdy to je téměř klíčenka. Tohle je řezák po pruhu, u kterého to někdo myslel opravdu vážně, protože má dospělou, dlouhou rukojeť, pořádný hák. Tady je rozbíječ oken. Je to velice specializovaný nástroj na rozřezávání třeba plachet, popruhů, parakordů. Je jasný, že je určený spíš pro ozbrojené složky. Nebo třeba samozřejmě jako doplněk do auta. Ideální v této velikosti. Protože tímhle se nějakým malým pižlátkem to může trvá dlouho tímhle, když se trefíte do pásu, tak to musí být hned. A i ta barva naznačuje, že to je pro vojenský nebo třeba parašutistický účely. Dlouhé, ale kompaktní. Má tady i jeden moule. Zajímavý, že se netrefí do barvy. To je spíš kojotí hnědá, tohle to je písková s přimouřeným okem.